Proč jste si vybral tuto práci za své životní povolání? No tak já pocházím z malé šumavské vesnice a jako malý chlapec jsem chodil často s otcem na ryby. No a neměl jsem co dělat, tak jsem si stavěl lodičky. A vždycky, když ta lodička oplouvala, tak si myslím, že tam se někde zrodila taková ta prvotní potřeba poznat ty dálky a ty touhy. No a když jste to začal doopravdy realizovat? No, začal jsem to realizovat prakticky vstupem na strojní průmyslovou školu v Děčíně a přímo na specializovaný obor provoz a ekonomika lodní dopravy, kterou jsem zhruba před 11 lety vystudoval. Tam jsem se v prázdninové praxi seznámil poprvé s životem na plavidlech a jak se tak říká, propadl jsem tomu docela. Na plavbě je zajímavý to, že mladý člověk se musí postarat sám o sebe, včetně teda těch hospodářských záležitostí, to znamená vaření, no a hlavně teda poznat tu odbornost na plavbě. Po návratu z vojny jsem nastoupil u našeho závodu, kde po 4leté praxi jsem získal průkaz kapitána. Plavba se mi líbí a volby povolání rozhodně nelituji. Původně jsem se chtěl stát lesníkem, ale jak to bývá v životě, tak mi to nevyšlo a stal jsem se plavcem. Na plavbě celkově pracuji 33 roků, z toho mám praxi jako kapitán 25 roků. Plavba samotná se mně líbí a sám bych ji nezměnil za jiný řemeslo. Sama plavba vyžaduje celý muže a to samotný se mi právě na té plavbě líbí. A co se za tuto dobu změnilo? Za tuto dobu, to je za dobu 33 roků, se změnilo velice hodně. Můžu porovnávat a srovnávat s druhýma státy, kam projíždíme a vidíme druhé lodě a celkové vybavení. Sociální vybavení se nedá vůbec porovnat to, co bylo před 33 roky. Na lodích je dobrý sociální vybavení, včetně televizorů, koupelen a tak dále. A lodě jsou vybaveny všemožnou navigační technikou.
Co všechno můžete nabídnout svým hostům? No, v prvé řadě nabízíme našim lodním posádkám především tradiční českou kuchyň s plzeňským pivem. Pro jejich chvíle volného oddychu nabízíme našim lodníkům knihy, noviny, různé časopisy, jako náš závodní časopis Labský plavec, Rudé právo, Květy, Signál, Vlasta a podobně. Pro jejich krácení volných chvil máme řadu různých společenských her, jako je kulečník, šachy, dáma a podobně. Co myslíte, chodějí sem lidé rádi? Já si myslím, že naše kulturní loď je vyhledávaným střediskem, lidi sem chodí rádi, pochopitelně je s tím hodně starostí, děláme to s pocitem takové radosti a to proto, že nejen naši zaměstnanci vyhledávají naši kulturní loď, ale i z řad německých pracovníků a z řady partnerů německých, obchodních, s kterými spolupracujeme. Dobrou chuť vám přeji. Mohu se vás zeptat, jak vám chutnalo? Bylo to jako od maminky. Bylo to velmi výborný, kuchař vaří velmi dobře. A vám? Je to výborný.